Tak zdravíme všichni přátelé Jirkového kanálu. Tady z Harty, je tady moc hezky. Přejeme vám hezký den. Tak, vážení přátelé, toto je vynikající člověk, který má nejblíž k Bohu, a protože je vynikající farář a tady to pěkně vychutnává, tak slíbil nám, mě a Fildíkovi, že se za nás bude při bohoslužbách modlit, protože zvláště já a Filda při naší akci to potřebujeme. Jo, jo. Slíbil jsem to Jirkovi, taky to udělám. Super, super. Tak dneska už odjíždíš, že? Dneska odjíždíme. Super, tak přeji šťastnou cestu a hodně pohodičky. Vám taky všem. Ahoj. Tak ahoj. Ahoj.